Ahoj, já vás všechny zdravím, díky, že se díváte, že jste zase přišli se podívat na další díl třídící výzvy. A nechci to dneska nějak dlouze okecávat, protože jsem včera docela dost povídala, prostě budu pokračovat tady v těch šuplíkách. Tady máme takový různý věci, koukám třeba pastelky, tady máme modelínu, tady máme, to bych určitě chtěla nějak líp ukládat. Tady takový ty, tady knížku, co se vybarvuje jenom vodou. Že dáte do fixy, do takové speciální fixy vodu a ono se vám to potom zbarví, kdybyste to neznali. Je to fajn třeba do auta a tak. Samolepky, ty dám rovnou asi níž o kousek. Včerejší video, tak chápe. Pamatuju, co bylo v tom předchozím šuplíku, jak jsem tady dala. Je tady nějaký tyhle obrázky, tady omalovánky. Omalovánky, které tady zatím nechám. Myslím si, že ty budou potom do třetího šuplíku. Přidám k ním teda tady takový blok, co má vlastně, to jsou taky omalovánky. A přidám tam asi i samolepky. A tady v tom šuplíku nechám asi pastelky, případně fixy a tu modelínu. Něco vyházím, nějaký fixy starý. Vyházíme. Tak. Tohle taky někomu darujem, my jsme to dostali, moc ani nevyužili. To má být úplně pro malé dětičky, jestli to neznáte. Na kreslení takový korálky. Voskovky dám teda taky sem zase. A sem dám teda náčiní na modelínu. Takový cestovní pastelky. Modelína. Zůstalo mi tady spousta víček a tady někde vlastně všude možně máme takový malý kelímky od modelíny. Tak nevím, co s těma, jestli to má cenu schovávat, a zase je mi líto, že to jsou takový hezký obrázky s krtečkem. Ale nevím, no, tak to dám na stranu a rozmyslím si to. Tady mám teda pár věcí, co vyházím, kámen teda si můžu vyhodit ven. Tady popelnice, tady mám kuličky ještě neuklizený, tady šroubky. No. Je fakt, že jsem tady našla takový, s tím asi teda naši kluci moc nehrajou, ale to asi spíš pro holčičky, i když je to možná i tím, že to nemáme, že kdyby se měli holčičky, nebo kdyby se jim koupili vlastně potom takovýhle kamínky, že se s tím taky budou hrát, protože Korčefík, ten mladší, ten docela jako je na takovýhle pokládečky, že jsou tady různý jakoby kamínky a tak. A já mám tady nějaký korálky. Thank you.
takže to asi, nevím, asi to nechám tady takhle u toho. Dám na jiný konec. Tady mám na stranu nějaký věci, ty dám zase šéfíkovi do šuplíku. Tohle co nevím, či je, tak na to se budu muset zeptat. Takhle, je ten šuplík takový, tady je takový poloprázdný, ale asi by se mi líbilo, aby jsem to právě neměla předspaný, tak líbilo by se mi to takhle nechat. Tady naopak to trošku nadspaný je, ale buď možná dám ten penál na stranu, ale jak jsem říkala, tak chci něco dát i cipískovi vyloženě do toho pracovního stolu. Zároveň tady vedle těch papírů by jsem asi ráda měla postavený nějaký pastelky, možná třeba dva kelímky, jeden třeba s pastelkama, jeden s fixama. Takže ono se to ještě uvolní. No a tady na zemi, kromě hadru, my tady zbyly takovýhle, to dáme asi jakoby do šuplíku k omalovánkám, tady mám razítka a pravítka a tak, tak to chci zase asi dát někam jinam do těch spodnějších šuplíků. Razítka si myslím, že by mohly být jako úplně v posledním, možná s takovýma pravítkama, šablonama a tak. A tamhle ty vodové omalovánky plus klasický omalovánky nebo nějaký papíry na vybarvení, ty by byly nebo budou tady vlastně tady v tom šuplíku. A koukám samolepky, tak ještě někam vymyslím, kam dáme ty samolepky. A já se s váma zase loučím, jestli se vám video líbilo, tak budu moc ráda za like, případně za odběr, jestli vám to dává smysl, a budu se těšit zase zítra 5 hodin. Mějte se krásně, ahoj!